A jak vás napadlo herectví? Ale? Bylo na vojně, protože já jsem ještě absolvoval základní vojenskou službu, kde jsem sloužil společně s Martinem Fingrem, který je taky teďka herec. A my jsme na té vojně měli takovou kapelu, v uvozovkách, takovou jako folkovou, a která byla vlastně vyrobená uměle kvůli tomu, že tenkrát byly takzvaný, jak se to jmenovalo, ty asuty. Asuty. Nebo tak nějak, nebo soutěž armádní umělecké tvořivosti. Zkratku, no, jako. Za to jako obnášelo to, že jsme mohli na dva dny vypadnout z kasáren a někde se ožrat. Že jo? No to je jasný. Takže kvůli tomu ta kapela byla, když ti moji mazáci odcházeli do civilu, tak v té kapele už nikdo nezbyl. Já jsem hledal nějaký další členy kapely, ale už tam nikdo nebyl. Byl tam Martin Finger, který hrál Ochotnické divadlo. Měl to napsaný v dotazníku, tak jsem se ho zeptal, jestli nechce se mnou tam dělat nějaký kabaret nebo něco na ten způsob, kdybychom si dělali legraci, a on mě přesvědčil, abych dělal přijímačky na JAMU. Mm-hmm. Tam mě nevzali. Čili určitý talent jste měl. Určitě, jo, na JAMU to nestačilo a pak na DAMU se nade mnou smilovali a oba dva jsme to vystudovali. A na DAMU jste dělal potom, co jste dělal na JAMU? Ano. Jste šel na DAMU dělat zkoušky. Ano, ano. Jo. Nebo kamera obskura. Tak počkejte, to dáme semhle. Tady by to mělo být. Objev se tam. No, tak počkej. Až tak můžete říct, že se to nepovedlo prostě. Proč? To ty nepovedený snímky zrovna. Proč by se to nepovedlo, se povede. Ale tam jsou moc hezký ty fotky, co jste dělal. Už je tam něco? No a přesně tady kvůli tomuhle já fotím tímhletím, protože u těch digitálů má člověk 17 tlačítek a to, co nafotí, tak pak většinou vymaže. Že? Nebo si to chce doma to tam, ukázat rodině. A kdybych byl takovýhle jako srabík, tak bych neudělal nic, hele. Už to tam mám, a tam chmelu, jak když vyši. Vy nevíte, že existují? Ne, jo, ale já jsem tam. Můžete to ukázat, tady mám, čím fotím. Tady to je dokonce taky vidět. Jo, tady vidět. Vlastně čím fotím, no. Jsou všechny vaše přístroje, no. Že jo? Vy to máte ve fleši, takže to trvá, no. No. Tak, tamhle je ta obskura, že jo? To je sirkoň, to je to, no. Co jsme dělali, to no. Tamhle je dřevěná to je obskura. Tak, no. Tak když na to zajedete tím kurzorem, tak ono to udělá takový... Ne, tím kurzorem najde na ten obrázek. Ale já budu dělat si, co já chci, jako jo. Vy máte krabičku, já mám krabičku, jo? Nelezme si do krabiče. Já mám nůž ještě. No já mám pěst. A co jste chtěl, abych teda... Jo, tohle. No. Jo, kvůli tomuhle. No, to je jediná jo, technická tak, záležitost. Ne, tak jste měl vlastně. Hned... To jste měl říct jiným tónem. Kdybyste byl tak laskav, pane Krauze. Ne, měl jste říct, naječte na to a mrknout na mě, jo, to je paráda. Vypadá to jak pastička na myši, ale... Tam se odkrývá vlastně ta čočka, že jo? No, a jak když se s tím fotíval, třeba čas byl většinou cestou do divadla nebo tak, tak jednou jsem takhle fotil v Náprstkově muzeu asi v 9 hodin ráno a tam byl nějaký vrátný a tam byla kašna, tak já jsem tady tu dřevěnou věc takhle oddělal a exponoval jsem. Čekal jsem asi 5 minut, než se to tam exponovalo a vylez nějaký vrátný a říkal, co tady děláte? Já jsem říkal, no já tady fotím. Cože? Jsem říkal, no já tady fotím. Tady se nesmí fotit. Z toho nemůžete tady fotit. Já si říkal, no ale já už fotím. Cože? Já si říkal, já už fotím, no. Běžte se zeptat na ředitelství, jestli můžete fotit. Tak jsem s ním tak jako... Ale já bych si tohle chtěl půjčit, jestli by to bylo od vás možný. No? Já bych chtěl udělat na tom sérii aktů. Jo, to jde. A to ležení není tak namahavý pro ženu, no. Když leží. A na druhou stranu, vy jste na tom nedělal akty, ne? Dělal jsem. Vy jste na tom taky dělal akty? No. Ne, tím jsem dělal akty. Jako no. No, je to dost křehký, že jo? Takže... No. A koho jste dělal tím akty? No, ženu. Svojí? Jo, doufám, že... Ne, to tam to nebude určitě, samozřejmě. Jako svojí ženu, jo? Ano, ano. To já bych dělal cizí ženy. Teda takhle, ne vaší ženu, ale jiný ženy. Jako. Děkuju. No, ale pozdravujte, paní, to nebylo nic proti ní. To ne. No a pak tady máme obskura. No ale z toho, co se vám stalo, jste vybral takovou nebohovou historku s nožíkem.
A považujete to za nějaký vrchol, jak je vidět takovýho... Čili vy žijete poklidnej život, jestli taková jedna z vašich... To bylo ještě první manželství, tak to bylo. A v druhém se zažil něco podobného? Ne. Tam už ten nůž nepoužíval? Ne, to už jsem opatrnější a... Ale prosím vás... Tak jako ono, tak já se taky nechci vystavovat těm situacím, kdybych náhodou, jako se mělo nastat to, že by se mi měli smát, tak se tomu snažím vyhnout, protože to trošku... Já taky to... se tomu snažím, ale oni o to víc se smějou, že vědí, že jsem se tomu chtěl vyhnout. Jo, číhá ještě. Ne, jako... ono je to určitý jejich štěstí, že jako jsem v takové situaci, ale to s tím nemůžete nic dělat. No ne, ale počkejte, řekněte mi, já bych u vás vůbec netipnul, že se nějaký manželství u vás může jaksi pokazit. Teď jsem si představil, že sedím u nějakého psychologa. To jste udělal dobře. A říkám, že pane doktore, je to váhy. A on mi takhle řekne, já bych byl takový typ, že bych vůbec neřekl, že by se to u vás mohlo pokazit. Přitom jako každý druhý manželství dneska v podstatě se rozvádí. No každý druhý, jo, ale chmela, takovej klidnej, jako pevnej něčím. Tak no. Jste si blbě vybral, nebo co? Jako, že by se to mělo pokazit, nebo? Já tomu vůbec nerozumím. No, že jste podruhý, že na té. Jo, tak, aha. Ne, tak hold, někdy se to prostě... To se někdy stane, no, že? No ne, ale u vás mě to překvapuje. A vy jste taky, nebo... Já, u mě není divu, jako... To mě to ještě malý číslo, jako dvě manželství, to ještě jako se držím, to je dobrý, no, ale... No já jsem neměl žádný sudičky jako nad postýlkou, ten se nikdy nerozvede, nebo... No, no ale že to je první člověk, který mi říká, vy jste takový ten typ, co se nerozvádí. Ne, nerozvádí, jako klid, no, já si neumím představit ten důvod, proč se s váma rozvíst. Ale my spolu nikdy nebudeme přece. My dva. No doufejme, neříkejte, ale... Neříkejte, ne, ale víte, tak ten nožík, no tak dobře, chápu. To byla ale už druhá rodina? Nebo ta první? Ta první, vlastně, no, ta první. No. Tak to snad nebyl ten důvod, že byste si dal rodinu, která snáší krev líp. Ne. No, ale tak konec, to bylo z iniciativy paní, teda první? Ne, myslím, že to bylo vzájemný, je to no, taky herečky. No, já si neotíšnou mi představit tu vaši iniciativu, že? No, je to pravda, že ono to pak, já jsem to... Pak už jsem, musím se přiznat, to jako maličko zneužíval, že jo? Jo. Že třeba kamarádky ženy říkali, ty chodíš s Melou, jo? To je ten, co tak blbě čumí, že jo? Říkali. Tak, no, říkali, no, tak já jsem si pak to pochopil tak, že to je ten způsob dělat toho mrtvýho brouka. Jo. No, tak jsou ty typy, kteří vzbuzují tu lítost, že jo? Tak já nevím, jako, jestli k ním patřím, že? Ne, to ne. Ne. Jenom blbě čumím a... Ne, já bych neřekl. S váma já mám pocit, že se vlastně za pať pambu nic neděje. Že je klid. Jo. A právě to možná tím, no. Vy jste jinak taková spořádaná rodina, že jo, máte 3 děti? Ano. Jako otec jste taky takovej, moudrej, pevnej, klidnej? No, jak kdy, samozřejmě. Jo. No. Já jako moc se to nesnažím hrotit, ale pak samozřejmě dojde k té situaci, kdy strašně řvu. A... Jako řvete doslova? No řvu, no. A ono je to trapný. A ty děti to vidí, že to je trapný. Takhle, oni se mě smějou a já ještě o to víc řvu. Protože ono to samozřejmě vypadá, jednak to vypadá trošku nepříčetně a ještě to vypadá skutečně jako trapně. No. Ne, ale počkejte, to jsem chtěl říct, když řvete a to dítě se směje. No. A tak je tam něco špatně. To já vím samozřejmě. Ale no, to tak... si pak jako říkám, že se uklidníme se ženou a tohle to sami si říkám, něco je špatně. No ne, ale už oni to, se že, smějou. Že ten řev nebudí jaksi děs, no. Tak tam je nějaký kik své výchově. No to možná blbě předvádím jenom, že jo. Neumím si představit s tou první paní, že dojde k něčemu, že vy řeknete tak dost. Umím si představit jí, že řekne, chci někoho veselejšího, živějšího, temperamentnějšího. Takovej typ si pro ní umím představit. A to jo, ale u vás bych čekal, že řeknete, tak jo, no. A na druhou stranu... Tak co na to chcete říct? Tak já nechci, ne, já... Že už za vámi přijde a řekne, chci někoho veselejšího. Ne, já jsem tohle tady dneska chtěl říct, ale na druhou stranu, proto jsem chtěl, abyste přišel, abych vám to mohl říct. A druhá věc je... Ale zase musím vám říct upřímně, daleko líp si umím představit, jak se rozcházíte, než jak se dáváte dohromady.
Tak ale takhle ty historky, jako, když se lidi jako rozcházejí, jsou většinou barvitější taky, že jo? Ne, ale tu vaši iniciaci, ten začátek od vás, to si neumím představit. Jak, jako, jak vy naznačíte případný zájem? No jednou jsem udělal to, že jsem byl v nějakém nonstopu teda s jednou slečnou a tam je řeš do rána a měli jsme nějaký chlebíčky, myslím, že jsme se potřebovali ráno občerstvit a já jsem pak utrhnul kousek toho papíru, tam jsem napsal svoje telefonní číslo a dal jsem jako, jestli chceš, tak mi zavolej. A ona na mě koukala jak opařena. Takhle, a zavolala? Jo. Jo. Já nezaručuju, že to bude fungovat každému. Já jsem to od té doby jsem to tak jako už jako neskoušel. Nevím, jestli tam nehrály klíčovou roli ty chlebíčky, ale myslím, že důležitý byl ten non-stop, abyste měl čas si to rozhodnout. No, no, no. Ten non-stop, no, no. Ta otvírací doba. A to je teda vaše druhá paní? Ne, ne, ne. Ne? Je to volal někdo jiný? No. Aha. A kdy to bylo? Minulej týden, ne? Jako ke kvalitě no, jízdy a způsobu, no, no. Jo. Paní sedí vedle, když řídíte? No, ano, ano. Jo. No to bývají náročný chvíle. No. Na co je fanda vaše paní při řízení? Jako myslím z hlediska dirigování, co máte dělat lépe? No jako ty zatáčky a tak, a že děti budou zvracet a že... Jo, že moc krouháte zatáčky. No, no, no. Jo, jo. Já nemám ten dojem, nebo nemyslím si to, ale... Většinou ta připomínka padne, když sedí vzadu s dětma, tak tam to jako víc možná. A ty ventilátory s tím není problém? Kam to má foukat? Protože máme 3 děti, tak jsme si pořídili takový auto, který je větší a je už trošku jako starší, takže tam už ty ventilátory neřešíme vůbec. Mám je v okno. Ne, u nás začne si každý autonomně jak si řešit ventilátory s tím, že my máme s Ivankou představu, že ten, kdo řídí tohoto auto je a že ten druhý na to nemá takový úplně právo. A Ivanka je dává oba na mě na začátku, dokud je to studený v zimě. A když jste takový fresh. Jako já jsem fresh a když to začne být teplý, tak je dá oba na sebe potom. Abych nerozbrzal rychle, abych nepopraskal. Ale měli jsme párkrát, že jsme museli zastavit, i aby jsme si to vysvětlili dokonce. I z auta jsme vylezli si ukázat, kde je auto, kde jsou ventilátory. A to vy asi vy máte klidnější, díky vám. No, no, já jsem měl samozřejmě chvíli, kdy jsem chtěl zastavit a vystoupit. A v klidu samozřejmě, zavřít dveře a odejít, že jo. Můžeš to dělat, to řídit sama, prosím. Ale tohle vám závidím, že vy, když se naštete, tak zastavíte mlčky, ne? No. Vystoupíte a jdete mlčky pryč. No, no to je krásný. Tak ono už pak jako není, co... Jako co ne, to já ne, a toho nabrebentím ještě. Jo. Prostě v noci se z lesa ozývá, jak tam... Já mám ventilátory a tady... Taxi! Tady bude někdo fouka do ksichtu, tady! Pánová! To se mohli... Že se prodloužil ten věk žen. Začala se dusit kvůli tomu, aby se nepovedal něco nevhodné. Prosím, a o ní? Ne, já jsem chcela hovoriť o sebe, že představte si, že už 20 rokov cestujem tu istú cestu z Prešova do Bratislavy například. No, a představte si, že já sa dokážem čudovat nad tým istým motorestom, který tam už například 3 roky stojí, že tam je. A hovorím, jej, pozri sa, nový motorez, no však už sme okolo neho išli dvakrát, potom sa zase čudujem, viete, to sú tie také situácie. No tak to je hezký, situácie. Že vy máte život plný novinek a... To je pravda, no. Vlastne vám stačí jedna štreka do Bratislavy, aby ste úplne odvázali. To je ako hezká vlastnosť do manželství tohle. A do manželství je to ideální, co ty tady děláš? Tvoj štrama. Kde ses tu vzal kocourku? No, takže já jsem tady 20. rokem, Beruško. Tak napríklad, áno, dá sa to brať aj pozitívne, samozrejme. Má takéto problémy, má napríklad aj Keith Richards z Rolling Stones. Jo, čili vy dva to máte, ako? Hej, ja viem, že on to má, čiže tým pádom mám z toho menší ako stres. A proč by ste z toho měla stres? Lebo nechcem, aby ma ľudia vnímali týmto spôsobom, že som mimo. No tak podívejte, to, jak vás lidi budú vnímať, je jejich vec. Tomu nezabráníte, oni si to nejak rozhodnú. Ale to neznamená, že jste mimo. No já si nemyslím, že jsem mimo. No já taky ne, to vám nahulákala ta manažérka do hlavy. Ta to dělá proto, aby vás mohla lépe ovládat. Teraz jste na to přišel, asi to bude takto.
Ona sem chtěla taky jít. Chcela, velmi tu chcela jíst. Velmi, no. Mm-hmm. Vy jste sem bez ní nemohla, že ne? Ne. No, to je ono. Tak už se máte ještě tu pozornost rozhozenou vědomím, že ona zase bude říkat, co jste všechno zapomněla, že jo? Ne, ale tak... To mluví kameraman, on trpí samomluvou. Takže vidím, že tu máme viacerý nějaké diagnózy. No, anebo mu volá paní možná. Ten trpí poruchou pozornosti. Ale to se možná len nudí. No, a ten na to má papíry. No, pravda je taká, že asi by to takto nefungovalo, keby ma ta práce nebavila. Ne, to chápu, že? To je jasné. No. Ale musíte si tak někdy odpočnout, ne? Ale je pravda, že právě tento rok nastal taký zlom. Jo, naozaj až letos? Predstavte si to. Nastal taký zlom, že po prvýkrát za asi 9 rokov nemám nejaké plány do budúcna. Niekto sa zaspial. Je to divné. Letos poprvé nemáte žiadne plány? Nemám. Ja naopak chystám, že příští rok poprvé budu mít plány do budúcna. Ale až příští rok letos nemám čas to dělat. No dobře, a tak dejme tomu, že byste jela někam si odpočnout. Kam ano, idem. A kam jdete? Kam je? A proč jste se rozhodli, že si lehnete zrovna tam? Protože tam je krásně. A ta moja priateľka, s kterou tam ideme, si tam koupila apartmá. Jo, takže vyjedete k ní, jako. Mm-hmm. Aha. Je tam krásně, naozaj odporučám všetkým, aby si tam no, jak to můžete doporučovat, jste tam nebyla ještě? Vy si tam poprvé lehnete letos v březnu, ne? Ale už mám napozerané všetko. A napozerané, to známe, jak vypadají fotky a realita. To je jako s lidma. Tak a mně je to jako... Čo já vím, Cancún, to město a... Nebo to nejde, nebo to, kde se dobře leží, ne? No ano, přesně tak. A to je jako nějaký domek se zahrádkou, jo? To je apartmán, ale... Apartmán. Ale je to velmi... A vedle je nějaký domek? Ty mě teraz chcete nachytať. Já jsem se zeptal, že je vedle domek. To snad není pravda, to bych mohl říct, ale kým letadla, nebo? Já jsem se zeptal, jestli to je jako osamocený nějaký takový apartmán, jako že jsou takový, nebo jestli je to nějaký takový, kde je víc apartmánů a vy z toho děláte hned. Ne, nějakou... Pozrite se, pan Kraus, já mám podozření, že byste se chtěl přidat, tak můžete se na mnou pýtať. Vy máte podezření, ano, že já bych se chtěl přidat? Ano, lebo se pýtáte na to, či tam je nějaký domek, tak... No mě to prostě, já bych se na tom místě opýtala čokoliv jiné, že čo se tam dá vidět, kam se tam dá jíst a ne, že je tam nějaký domek. Tak to... Tak to děláme. Dobře. Se tady nemůžete diktovat oči. A vy to popíšete, že jako když budu hodný, že bych s váma mohl jet? Ne, vy můžete, já vám to hovorím rovnou. Můžu jezdit, kam chci. I do Tulu. No, čili památky, nevíte, jaký tam jsou? Nějaký jste slyšela, že tam jsou? Pak jsou tam ty pěkný pláže, no bude, no když je tam moře, tak tam bude pláž. No. A co tam je ještě? Pláž je ten písek u moře, že jo? No. A co ještě tam jsou je? Jsou krásné jaskyně, v kterých se dá jeskyně. Podávat. To například mě zaujíma, lebo, pardon. No, to. A kolik kilometrů jsou ty jeskyně od tamtu? To je všetko velmi blízko. Všetko, ale blízko říkáte čemu? Můžete chodit na bicykli. Můžu jet na bicykli, mm-hmm. Že bychom si teda vyrazili na ano. Bicykli do jeskyní, ano, ano. Pak se ošplouchli, sploutme mm-hmm. A poprvé potápěli a večer pojďme na památky. Ano. A druhý den? První den jsme prolítali. A druhý den já bych připomněl, že jsme jeli ležet. No. Takže bychom se jeli odpočinkovat. Prvá hodina zpředu, druhá hodina zozadu, třetí hodina zprava, čtvrtá hodina zleva. Tohle počítám půjde ven, ale... To jste se rozproudila moc, jako. Já blbej mluvím o turistice a vy jste vletěla do aerobiku, no ale... Na jak dlouho tam budete? V těch třech?
asi... Že vy to nevíte přesně. Jakých 8 dní. 8 dní. Mm-hmm. Co to tetování tady? To je Basquiat, poznáte ho? Cože to je? Poznáte umělce, který se jmenuje Basquiat? Jakže se jmenuje? Basquiat. Basquiat. Vy vždycky máte tak, jako se vám rozjede ta výslovnost. Basquiat? Ne, já ho neznám. To byl taký Lisa Kamarateli s Andym Warholem. Ani ten vám nic hovorí. To mě hovorí, no. To je vidět, jak těm mužům máte špatný vztah, že podceňujete tam, kde nemáte a přeceňujete tam, tak kde... Tak se ospravedlňujem za tuto hlubou poznámku. Dobře, tak... V každém případě on se mi páčil, on má také, také zvláštné naivné umění a on vlastně začal kreslit grafity v New Yorku, spal v krabici, v kartonové a tak. No, možná některý ho... No, ale tak poznám. Já jsem s dovolením zahlíd, vy to máte ráda, tetování, máte toho víc, tam je něco barevného, ale bohužel to není vidět. Vtáčik. Je ten je krásný. A on se jaksi vleče trošku nějak. No, on tam pokračuje ďalej. Jo. To necháme tak. A proč to teda máte, když to schováváte? To len dnes. A proč zrovna dneska to schováváte? Já jsem se na to tak těšil. Já jsem si říkal, ona má tam toho kanárka, nebo co, to je papouška. Já jsem se bála, že budem na těch světlách žltá a tlstá, tak jsem se radši zahalila. No. Můžu se podívat? Jasné. Chcete to fakt vidět? Tak. Jo, tam jsou růže. A tady máte napsáno Femme Fatale. Uh-huh. A máte to schovaný? Femme Fatale. To no, máte jako, schovaný? Má jsem to jako hned takto, hej. Mám tam, to ukazovat co nejvíc? To my už to máme zaznamenaný, ale... Tak tam je ten osudový malér. Si dáte Femme Fatale. Tak to dáma důne, aby Femme Fatale. Ale zaplať pánbu, že jsme to odhalili. Hmm. Tak teprve teď mi je to jasný. Femme Fatale? Co je na druhý ručičce? Tu len vták. Vták a ten Basquiat. Máme bubeníka takovýho tady, ale... Tady je jenom ptáček. Uh-huh. A jinde už nic? Pravdu? Ještě tu mám trošku. Kde jste? Jsou písmena, tak si ano, je čtu. To jsou... Už? No tak... Tak jsou len dvě. Kaká. Jsem pro vás čitatelná teraz vlastně už definitivně. Teď začínáte být pro mě trošku čitelná. A vy s představou alfasamce, to máme na příště, no. Ale dobře, tak vymezit hranice, že musí umět ta žena, laskavost jako s mírou, když to zestručním. A třetí taková? Třetí měla by vědět například, co na ní funguje, když se cítí milována. Když se cítí milována? Protože zeptám se například, ptám se žen, co se musí dít ve vašem životě, abyste se cítila milována? Uh-huh. A jsou nějaké odpovědi? Řekne, že neví například. Řekne, že neví. Uh-huh. A kolik třeba je jí takový, co řekne, že neví? Například 45. 45 vdaná, šťastně. Takzvaně? Takzvaně šťastně. 20 let? Uh-huh. A nejlépe, neví. A co uděláte vy? Začnu si s ní povídat a ptám se jí, jestli by si dokázala představit, když bylo například 5 let. Ptám se jí například, když by si dokázala představit, že jí 5 let, jak si dávali na jeho lásku její rodiče. Jo. A co ona? Začne reagovat. Jo, pamatuje si to. Protože pro někoho je to například, že se objímá. Ty jejich rodiče, že se objímali. U někoho to bylo například, že ten partner nosil mamince dárky. Nebo tatínek podal mamince ruku. Například. Jo, takzvané projevy lásky. To je pouze okoukaný projev. Takže potom ta žena se jí zeptám, a jak ti dává na jeho partner lásku? Co dělá? Promiňte, a vy máte na to nějaký pokojík? Pokoj.
kde si takhle povídáte? Ano, mám kancelář. Kancelář? Myslím, že máte s krbem něco. Ne, to ne. To je kancelář jako? Jako taková klasická hnusárnička? Klasická hnusárnička, kde se cítí příjemně. No v kanceláři, promiňte. Tam já jsem stresovaný třeba. Pardon, aby jsme to nezaměli, Michal, a co vy? Vy jste šťastně ženatý? Ženatý ne, mám partnerku. Vy nejste ženatý? No co pa? Tady na to mám například svou tezi, že opět, kde je psáno, že každý to má stejně. Pro někoho je, pro někoho je štěstí, že je ženatý, no, pro někoho je štěstí, že je několikrát rozvedený, pro někoho je štěstí něco jiného. Ne, to je jasný. Vy máte teda partnerku a jste šťastný? Ano. A to je poslední, tahle ta partnerka. Nechám se překvapit. Život. Tady jsem slyšel, že někdo, že vy chcete začít plánovat až za rok. Tady jsem slyšel, že vy nechcete plánovat, takže každý to má jinak. Co já vím, co mi přinese život zítra. Ví to partnerka, tenhle váš poslední zná? A s touhletou jste spolu jak dlouho, s tou poslední? Dlouho. Dlouho? Čemu říkáte dlouho? Čas je relativní pojem. Pro někoho čas může je, být no. Dlouho týden. No jistě, no tak mě by zajímalo, jaký pojem je pro vás dlouho. Že to. Jak dlouho? Dva roky. Dva roky? No to je dlouho. Co kdyby vám řekla nějaká... Pacientka není to pravý slovo, ne? Klientka. Klientka. Že třeba chce, abyste sněl do Tulum. Tak bych se mi poděkoval, ale odmítl bych se. Vy byste tam nejel? Nejel. Ani kdyby vám o to řekla Katarína? Nejel, respektuju. Vy byste tam nejel, já tam mohl jet za odměnu. No vidíte. Jakou jste dostala příležitost. No a to by se vám nezdálo, že byste mohl zintenzivnit ještě jaksi? Ne. Ne? Ne. No já to beru tak, že člověk by měl být upřímný hlavně sám k sobě, pokud to vyžaduje od ostatních. No to je jasný. Takže.